Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry The Final Station, finální stanice, pokračuje ke svému finálnímu, ke své finální zastávce. Zatímco jsi pracoval v továrně, byl jsi schopen se setkat s kovářem? Ano. To byly nejlepší roky v továrně. Je to všechno pravda, všechny ty zvěsti o něm. Hned po první návštěvě bratři vytvořili nějakou vědomostní studnici, ale předtím než kovář, ale nikdo než kovář to nemohl použít, když expedice, která byla poslána do Vermondu, se vrátila s materiály. Oh bože. Už tady umírá. Medkit. Tak, doufám, že jsem to dal. Wait, oni mají kyslík, oh wow. Tak, to bylo dobrý. Už jsem všichni naživu zase. Ten má hlad, ale poté kovář odešel. Jeho poslední rozkazy... Do prčic! Byli vytvořit ochránce. Ten je taky hladovej sakra, ten je taky skoro mrtvej. Vezmeme si jídlo. Komu dáme jídlo? Tobě. Já spotřebuji všechno jídlo. Ne, my jsme tady. To je jedno, já radši vyléčím, ale... A ještě tohodle vyléčím, tomu dám medkit. Medkit můžu vyrobit, to není problém. Jídlo nevím, jak se vyrábí, jestli se dá vůbec vyrobit, možná se nedá. Možná to je jedna ze surovin, který se vyrobit nedají. A ještě mu dám... jídlo. Já vím, že jsme dorazili, ale což. Tak. Aby to bylo všechno. Cajk, žádná zpráva tu nebyla. Výborně, takže pojďme dál. Já jsem nevyrobil si náboje. Já mám 4 náboje do brokovnice a 13 nábojů do pistole, skvělé. Nejhorší je, že když mě teďka zabijou, tak já se neobjevím zpátky to. Já se neobjevím zpátky ve vlaku, ale tady zase, že jo. Už nám téměř došla voda, zeptám se velitele, jestli můžeme mít víc. Nebo další. Vrátíme se za 20 minut. Kde je Guardian? Kde je ochránce? Ten blbec z východní základny... Tomu blbci z východní základny to nedochází. Udělal jsem, napsal jsem vysmysl to jako odporovací nějakou zprávu pro něj, aby se vrátil, ne jako propušťovací, jo, jakože ho propustil asi, aby se vrátil do metropole, vymaž písmo, erase the writing, vymazat písmo, co? To jsou nějaký bunkry tohle. Tady je voda? Vypadá jako voda. Ah! Musíme šetřit municí víc než kdy předtím. Hele, 12 nábojů. Super, můžeme střílet. Okay. Tak. Co je tak kasárna tohle? Au, zranil. H2O, kyslík tady půl. Počkej, ne, kyslík. Okay. Nic, pokračujeme dál, tohle vystřihnu. Jeremy, drž se. Vidím, že to je těžký a že to tam těžký a je tam vedro. But you should soldier on for double pension after retirement.
Cože? To nevím. Něco s dvojitou penzí. Po tomu, když odejde do důchodu. Máma. OK. Wow. Nevím, to jsem nepochopil. Co to mělo znamenat? Budíš? Uh-oh. Hello, Mr. Boom Boom. No, tady je hodně. Wow. To byla chyba. Aspoň se zapálil od něj, dobrá. Jeden nápoj jsem vyplejtval, srádila, tady mají tank. Žádná munice, nic, tam je poklop ještě dolů, tak se podíváme tam. Nepodíváme, to je východ pak, ok. Je východ z tohohle levelu, dobrá, jdeme dál, samý tanky základna, tady evidentně bude to... tady zřejmě bude... Ten, ta hranice, ta druhá návštěva, že jo, kde to probíhalo. Okay. Mrtvola, puška? Wow, to je další zbraň, to já jsem to netušil, že tady bude další zbraň. A zase jiný náboj, do prčic. Raketa je připravená k odpalu, vyčkejte rozkazů. Okay. Budeme odpalovat raketu? Jej. To je ono? Možná. Scraps. To já nebyl. To já nebyl. Oh, shit. Čau hoši, jak se vede? Armad měl pravdu. Tady jsou jenom zbytečný nebo nepoužitelný zbraně. Halo? Ahoj? Ne, díky. Nepotřebujeme cestu do metropole. Ještě, nebo... Zatím. Hodně štěstí tobě taky. Nějakým záhadně svítí oči. Nice. Náboje do pistole 16. Ono to využívá... Nebo ono to nahradilo pistoli. Proto tady dostávám tolik nábojů na do pistole. Tady předpokládám, na mě vylezou z jedných dveří určitě, ne? OK. Jesus. Z jedních dveří, ten sud se mi hodil, já jsem čekal, že vyleze tak jeden, dva, proto jsem si ho dal stranou, protože jsem neočekával, že, protože jsem si myslel, že to tady bude moc nablízko, takže když ho hodím, tak bouchnu taky s tím, ale do prkínka, to je celá armáda tady na mě vylezla, tady. Ečkem se to taky hází. Já myslím, že se to hází do pravým tlačítkem, ono se to hází Ečkem. Ne, já se nechci léčit. Já se nechci léčit. To zvládneme bez léčení. Shit. Plýtvám municí zbytečně. OK. Ach jo. To nezvládneme bez léči. Do prkínka. Že by? To byla docela krátká ta. Tajné, blocker code 4388, ok, dobrá. Všechno? Jesus. Chystal jsem se, možná chystala, jsem se vyhodit toto.
Ne, to je jedno. Toto místo do povětří. OK. Odpál jsem raketu. Já si říkám, že to bude mít nějaké důsledky asi pak do dalších oblastí zón. Že to nebude jen tak, ale... Že to nebude jen tak. Že jsem něco udělal a že... To něco jste mohli a nemuseli udělat a podle toho, jestli jste to udělali nebo ne, tak to bude mít vliv pak na nějaký další průběh. Je to možný? A na druhou stranu, kdo by odolal takovýmu krásnému tlačítku, že? Já myslím, že všichni by měli být vyléčený. Mark. No, to je skvělý, hoši, já musím craftit, je mi líto, ale tahle hra mi nedovoluje užívat si příběh a hrát hru zároveň, takže... já musím craftit... 1, 2, 3, jasně, náboje... Dáme si nějaký do zásoby. Tak. Dobrá. Dlouho jsme se neviděli. Povýšili tě. Už nejsi pouze v laborce dělník. Už jsem nebyl dělník v laborce přes 25 let. Jasně, nerozčiluj se. Jsem rád, že jsi utekl. Nice místo. Neutíkám. Doprovázím náklad. Jo? Fakt? Tak to jo. Přijde mi, že když se vzdálím, tak ty rozhovory se... Už jsme tam? Tak se zastavej ty rozhovory. To je $50, toho jsem ani nemusel to. Wow, to je to město. Že jsem ho ani nemusel... Co? Že se zastavuje ty rozhovory. Čekají na nás kontejnerem. Jakmile tam budeme, můžeš použít pozemní transport tam, kde je potřeba, tam, kam je potřeba, avšak prosím, netoulej se příliš daleko. Zavolám jednotku, aby zajistila, že nejsou v okolí žádný infekční. O tom už jsme se bavili. Nejsou infekční, není to tak přenosný, není to přenosný v tomhle smyslu. To se to zmizelo rychle. Neptal jsem se na tvůj názor, tvoje autorita je limitována na zdi laboratoři. To je nějaký voják tohle z toho. A ty, Marku, budeš první prohledán nebo proskoumán, ušetřen. No, tak to je skvělý, tady teda brutálně rychlej ten příběh a už jsme dorazili, paráda. A ještě mi tam někdo krvácí zase, nebo je tam hladovej. Já nemám jídlo, ale už moc, takže smula. To je ten ochránce. To je ta velká bestie, to jsou nohy. Nice. Ale to je město tohle z toho. A já jsem dojel zase jenom z 5, no. Já jsem měl dojet se 6, ten jeden mi umřel, bohužel. Ano, Martin Zimmer, ten mi umřel, to se nedá nic dělat, nedostanu achievement do prčic. A tenhle zrovna za 230 peněz, holy shit. Olga, za jenom za $20, tyjo. Ach jo. Henry, do brokovnice upgrade a 6 nábojů, tenhle ten, ok, cool, no, děkuju. A jdeme dál. To vypadá jak ten Guardian, to vypadá jak zachraň nás. Se divím, že někoho pustili, nějakého sprayera pustili tak blízko k takovému stroji. Zdá se, že jsme v bezpečí. A to vše díky tobě. Cestoval si tak daleko. Co? Cože? Proč jít? Kam? O můj bože. Nejsem povolen, nemám povoleno, abych to udělal, avšak měl by se zeptat na velitelství. Vezmi I7 autobus, ten zelený, a jeď přímo tam. Když mi dají povolení otevřít bránu, počkám na tebe tady. Pospěš si. OK. Ochránce je téměř připraven pro
odlet, take off asi, nebo něco takového. Jádro je, se nakládá. A připravujeme, nebo nastavujeme nyní mozek. Výborně, skvělá práce. Nemáte jídlo náhodou? Já myslím, že jídlo už asi nebudu potřebovat, co? Vy jste kdo? Jste sekretářka. Glorifikovaná sekretářka. Nice. Ale tady. Nějaký věci, dobrý, díky. Tady díky, tady projdeme tohle ještě. Skříňky, jasně. Nic, ok. Hadry pracovní. Výborně, můžeme dělat nějaký broky. Čau lidi, jak se vede? Ano, doručit do, na velitelství. Ale jdi projdi to jako první? No co? Okay. Nabídl jsem svou pomoc, ale byla odmítnuta. Kovář to ví asi nejlíp. Dobrá. Žádal jsem tě, abych se podíval na tvou brokovnici. Trošku jsem si s ní pohrál. Nabíjení je nyní mnohem jako hladší, ale v podstatě jako rychlejší. Jednodušší, nemáš za co. Jseš odhodlán tam jet po tom všem? Chápu. Okay. Konečně jsme v bezpečí. Okay. Jak se máš? Nikdo tě neobtěžoval? No, výborně, setkal se se svým přítelem, manželem. Zelený, tyhle jsem málem vzal modrý. Jsem se ani nekoukal, jestli beru, prostě vidím, že to je obrys a klika. Jo, ten je zpátky, ten je tam asi. Nejspíš, co ty? Mládež okupuje tyhle kluby teďka. Když jsem já byl mladý, nic z toho jsme neměli. Když já byl ještě mladík, no, to nic takovýho nebylo. hezký, co dál? Jídlo! Administrace je na téhle silnici. Cože? Počkej, a já chci jídlo, ale... Mě prodá jídlo, ty. Já už možná asi nepotřebuji jídlo, co? Možná už nikam nejedeme s přeživšíma. Proč můžu otevírat? Počkat! Jsi tady novej? Nikdy jsem tě předtím neviděl. Pravidla jsou jednoduchá. Za prvé. Měj nějaký vitril. Velice vitril. Za druhé, relaxuj. Za třetí, vyber si knihu. Za čtvrté, nedělej potíže. To je všechno. Můžeš vstoupit. Tuc. Dokonce tady je jí dneska narváno. To je hrozná pruda, co tohle? Jako každou středu, jako každý pátek, hlásí se vám Arnoš se svou diskotékou. Jo, to je knihovna, aha, tak nic. A zjistě diskotéka. Se svou diskotékou. Ano, ano, co to nevidí, oko mé modravé. Ahoj, kočko. To bylo skutečně něco. Jsi ten nejlepší čtenář. Tak ať tady ty chudáky destrapníš. Linda měla pravdu. Když jsi v tomhle novej, fantazie je sázka na jistotu. Měli bychom, koupíme si ještě jednu hodinu? Nemáš startku? Startku? Nekouřím. Proč můžu vzít ten záchod? Někomu jsem sebral teďka záchod. Jo, asi můžu rozbít tohle. Asi jo. Ale k čemu, když můžu sejít dolů? Aha, já nemůžu jít zpátky. Nemůžu ale tudy. To je výtah? Můžu výtahem. To vede sem, kam? Šipka doleva, šipka doprava, to vede dolů, jasný, to je to v pořádku. Schod nahoru, kyblík, můžu si vzít kyblík, nemůžu, co je tady?
Obchod. Obchod, pane obchodníku, jsou o dvě patra výš. Hujerovi. Kreslír na opatro výš. Jak jsem si mohl vybrat tenhle byt? Ukázalo se to, že to je pouze předělaná chodba. Každý si tady chodí. Chudák, a ještě mu krade věci. Ná, výborně, dostali jsme se zpátky sem. Wow, to je super bejvák tohle. Ale hezký to, takový zajímavý. Takové roztomilé. Ale nevěřil bych tomu, jak je to připojený na ten barák teda. O dvě patra vejš, tady se kouří. Tak, Marku! Tak z nějakého, tady se nám vykresluje ochránce. Tak z nějakého anime filmu tohle, to už, ta inspirace anime je tam trošku taková zjevná. Máme pocit, nejde to japonská hra, nebo? Večeř ještě není připravená, jdi si hráj se svými přáteli. Spíš bych si ještě chvilku rád se svými přáteli. OK. Já nemám přátelé, jsem sám. Wow, tady někdo. To je X, to není X. Nemyslím si, že ho schodila nebo strčila dolů výtahovou šachtou. Získala veškerý majetek po rozvodu. Stejně získala veškerý majetek po rozvodu. Hlavním podezřelým je nový Gang Councilu, což je? Každý ví, že nesnáší osadníky. Chupero sombrero. Ahoj. Jseš tady pro autograf, ne? Ale samozřejmě. Jsem si jistý, že jsi o mě slyšel. Moje kniha Ochránce, fakta či fikce je tou nejznámější prací. Nikdy jsi o ní neslyšel? V pořádku. Asi nikdo o ní nikdy neslyšel, když máš všechny výtisky tady vedle sebe. Metro. Stanice. Poslouchej, Rožery. Jestliže rada zjistí, že si otevřel hlavní bránu bez jejich povolení, nebudu být dokonce častě varovat před tím, než tě vykopnou. Nemusíš riskovat všechno pro jednoho z propadeného strojvůdce. Rožere. Ty jsi žebřík tady, tyho. Okay. Jo, David mi to říkal. Poslouchej. Nechápu, nerozumím všemu. Jsi si jistý, že to je dobrý nápad? Jseš tady v bezpečí. Jasně, je mi líto. Já ty brány otevřu. Olas se Davidovi. OK. Dobrá. Měli jsme to ještě něco najít jiného? Asi ne. Tak pojďme doprava ještě, tam byla možnost jít dál. A asi modrý autobus musíme vzít zpátky, že jo? Úplně zpátky modrý autobus. Tam je nějaký poklop vzadu, počkej, co je tohle z toho? Noviny. Jasně, koupíme, proč ne? Tak, to je zase ruština tady, azbuka. Velké vyznamenání. Je to Arkady Strugacký. Arkady 134. narozeniny Arkadio Strugacký. Arkadio Strugackýho.
Těžko uvěřit, že před první návštěvou on a jeho bratr Boris byli aspiranty na slavné spisovatele sci-fi vědecko-fantastické literatury. Nyní je na ně vzpomínáno jako na naše národní hrdiny, kteří položili svůj život vědě nebo věnovali svůj život vědě a našemu rozvoji. Bratři jsou z velké části odpovědní za velký technologický skok na úsvitu nového století. Díky ním technologie, které byly získány z té zóny první návštěvy, byly úspěšně využity v armádě nebo ve vojenství. Membránové tlumení nebo zbroj s membránovým tlumením je takovýho použita v konstrukci nebo ve stavbě ochránce krytonské fazole, fanpost a další. Velká pícha a ocenění. Skvělé. Počkej, jdeme zpátky. Ukaz městská japonská, japonský západní a ruský kultury, tady všechno. Hej, kámo, čerstvé ovoce, chci čerstvé ovoce, podívej se, destýce, čerstvé ovoce, ovoce, čerstvé ovoce. A co máme? Můj přítel má blízko farmu. Nikdy neochutnáš lepší kukuřici, nebo... To je kop. Kob. Vřeteno kukuřičného klasu. Vařená kukuřice klas. Corn on the cob. To je jako už pak vařená kukuřice, nebo to něco v tom smyslu. Dobrá. Díky, nemám zájem. Tady si o tebe nemůžu nic koupit, protože evidentně nic neprodáváš. Nazdar, slečno. Nemůžu si u vás koupit potraviny? Třeba? Asi? Ne? Jo, dobře, děkuji. Nastavenou, mějte se hezky. Čau. Kdo je tady dál? Nikdo jiný? Můžu jít dolů? Popelnice. Juhu. Tady zákaz vstupu. Tepero sombrero. Co chceš? Dobré, pojď dovnitř. Starý obchod. Nový obchod? Okay. A tady se něco děje. Myslíš si, že to vyjde? No asi jo. Poslali tam, nebo postavili tam skutečnou jednotku, aby ho dostali. Nazdar. Hledal jsi něco? Okay. To je nějaký podzemní hnutí tady. Nice. Ptáš se, co prodávám? Příteli. Nevím, kdo tě sem pustil. Ale pokud nevíš, co to tady je, nemám ti co říct. Díky za vysvětlenou, to je super. To jsem tady úplně z toho celý nadšený. Ale jestli nemáš nějakou náhradní technologii, nebo navíc. Víš, co myslím? Tak to donesem. OK. Byl Bob Dylan. Tohle je pouze zkouška. Připravuji se nahradit mého bratra nahoře. Jo, tady tenhle ten. OK. To úplně koresponduje zrcadlově s tím, co tady je. A to můžete projít obouma směrama. Zajímavé. Jsou věci. Jdeme zpátky. Teda asi doufám, že jdeme zpátky. Jo, evidentně, protože to můžete projít tak jako tak. Dobrá. Jsem nemusel jít zpátky teda, ale vidíš.
Tak, jsme zpátky. Pozdě, utekl jsem, haha. A tady máme klíč, tady máme kód 9463, Martin Piller. Ok, výborně, co ty? Pospíš si. To zařízení bude aktivováno v každou chvilku, nebo zařízení, jako ne ten Guardian, ale jako ta továrna nebo něco takového. A Guardian bude spuštěn. Hodně štěstí. Rychle. A cože vlastně jdeme dělat? Proč tam jdeme? Kvůli čemu tam jedeme? Nějak mi nedochází úplně co já tam budu dělat. Dobrá, to snad mi dojde, až tam budeme. Každopádně, z tohohle videa je to všechno. Možná, já nevím, doufám, uvidíme. Já nevím, jak je to dlouhý ještě, doprčit, co když je to jenom 5 minut už do příští epizody. Se nedá nic dělat. Každopádně, z tohohle videa je všechno, já vám děkuji za pozornost, že jste sledovali tohle video ze hry do Final Station. A pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.